Juro, Juro, pojď okoštovat, pojď. Tož co na to čučíš, jak politik na občana? Však vinný kamen ničemu nevadí, ne? A nedělaj ze mě vola, to ses byl projít po prachovských skalách. Ale ne, stačilo zajít k sousedovi na stavbu. A kyblík šutráčků mám doma. A proč to strkáš do vína? Protože mám tadyk. Do každé flašky narvu 2-3 šutráky a půl decka vína je ušetřená. A jak takové šutřisko do té lahve dostaneš, chytráku? Tož takto vinný kámen rozhodně nevypadá. Ve skutečnosti jsou to drobné krystalky na dně láhve. Ale v něčem má Zdeněk pravdu. Vinný kámen opravdu nemá vliv na chuť vína ani jeho vůni. Zkrátka není to nic závadného. Jedná se pouze o estetickou záležitost, kterou vinaři umí snadno odstranit. A vy důvěřujte tomu svému osvědčenému vinaři. Za nás doporučujeme Sauvignon z vinařství Petr Bíza. Tož na zdraví. Ale ne, stačilo zajít k sousedovi na stavbu a kyblík šutráčku mám doma. A proč takové šutřisko strkáš do vína? A proč šeptáš? A nešeptám.